nebo e-maily. Podle Národního úřadu pro informační a kybernetickou bezpečnost pachatelé dokážou napodobit i telefonní číslo anebo e-mailovou adresu banky, u které má volený peníze. Apelují proto, aby lidé žádné údaje nikdy neposkytovali. Senior Akademii navštěvuje už 3. rokem. Právě letos Jiřinu Novákovou zaujaly přednášky o kyberbezpečnosti. Sama se s žádným podvodníkem ještě nesetkala, ale po přednáškách teď ví, na co si dát pozor. Určitě bych si ověřila okolnosti, kdo je to, co je to, no a na závěr bych se zeptala syna. Na přednáškách Senior Akademie v Plzni Doubravce spolupracují strážníci i policisté. Probírali jsme určitě podvodné maily, podvodné telefonáty ohledně zdánlivě výhodných investic. Případy lidí, kteří se stali obětí podvodníků, řeší policisté v Plzeňském kraji nejméně každý týden. Po seniorce vylákal údaje k platební kartě, které následně bohužel použil pro neoprávněnou transakci. Žena tak přišla o 140 000 korun. Podvodníci podle policistů často znají osobní údaje, tím získávají důvěru. Přišla jsem o 320 000. Prostě jsem vybrala, co jsem měla. A zarazilo mě, že věděli úplně všechno o mně. Vy ztratíte zábrany a prostě děláte to, do čeho vás nutí. Prostě vás dokáže takhle zmanipulovat. Nejohroženější skupinou zůstávají stále seniori a ti často čelí i telefonátům s různými nabídkami nebo změnami zavedených služeb. Základní doporučení je vlastně po telefonu neuzavírat žádnou smlouvu a neměnit zavedený smlouvy, které člověk má uzavřený. Právě v podzimních měsících před vánočními svátky jsou podle odborníků seniori, kteří žijí sami, nejzranitelnější. Marcela Durasová, Česká televize Plzeň.